myš tam vám ukazuje cesta zíva. Vidíte, co to budeme potřebovat? Semíka lasu. Lopatu. Asi sundám si cepici. Potom se má sloucenou hlavu. Zapomeňte na motiky. Jdeme na to deska. Jsem zavaný do zavady s motitou. S motitou. S mavinu. Vem to. Vem to. Vem to. Odjelo zavaný. S otavem. Vybral to místo, kde to zasadit. My to zasadíme tady. Přišel čas na motitu. Jíme teda tady ostopeme. Ustopeme na to. Tam má vady. Já tady jsem. Teď to víno. Tak. A teď něco, něco zasadíme a potřebujeme na to dílku. Tady máte to. To je ta tvá. Můžete si to netetoupit, kde to vidíte. Jo. Já vám ukazuju, jak se dává dílka. Tadle se dává dílka, dívejte. Tadle díla je od toho. Když je ventu vedlo, musí se pít. Se hovil. Musíme navíc oddívat vodu. Vodu. By bylo to moc. Taky dobrý. Tadá, jdeme zase. Vezmeme si malou lopatu a teď tam pomalým to zavábeme. A budeme četat a s tou jenom opatrujeme na tu sebinka. A tady to uvadit na konci tánka dadá. A máme to. A se zavejeme, aby to bylo to nám. Povídej se zavejívat. Nebylo to moc, ale nesí to upadla. Dávejte na to pozor, aby vám to neupadlo. To by byla psůva. Nezapomeň se zase sladit, když je vedlo. To jste volilo. Tak co jdete u stolu jste? Ne, dělám si svatbu. Co u stolu jste? To roste dlouho.